Nazdárek. Dneska se podíváme na to, jaký to je být youtuberem, ale ve světě Robloxu. Takže určitě užijte si tohle video a my můžeme jít na to. Ok, takže já jsem si potřeboval vyzkoušet tuto hru, takže už jsem to trošku nagrindil, jak můžete vidět nahoře máme 1400 followerů a nějakých 14 gameů a 211 cache. Takže my můžeme jít rovnou natočit nějaké video. Už jsem si odemkl tady Super League Soccer, ale my jdeme teďka natočit Dress to Impress, takže jdeme na to. A nahoře, jak můžete vidět, můžeme vidět naše skóre a kolik procent jsme udělali. Teď nám to tady ukáže třeba Great Job, Excellent nebo takové věci a teď to stříháme. Stačí jenom klikat 1,2 sekundy. Kdyby to tak bylo v realitě, tak už mám 100 000 odběratelů, takže už se nám to uploaduje, už to máme, už jsme v půlce. Tady máme náš router Wi-Fi, není to nic extrémního. Dole můžete vidět, se nám ubírá energie, stamina a je tam mood, takže musíme si prostě zahrát třeba na tom automatu, co tam máme. Takže máme tu, kolik to bude mít views, 23 000, ok, 300 followerů jsme dostali a trochu cache, to se vždycky hodí, takže my se to najíme a rovnou můžeme jít dále. No takže tady vlastně můžeme vidět, že tady jsme tady kupovat mikrofony, kamery, monitory a takovéto věci. Takže třeba i klávesnice, teďka jsem si zrovna koupil, tak jsem si teďka, doufejme, že nám to teďka nějak pomůže. Jsem tady viděl, že hodně lidí tu má telefony a určitě prozkoumáme mapu, podíváme se, jak to vypadá, co tu všechno je, ale teď půjdu zase natáčet, takže se vám ozvu za chvilku. Tak zase jsme tady v tom shopíku. Se tady jdu podívat, co bych si mohl koupit, protože mám 1180 z toho videa, co jsem teďka natáčel, tak mi to docela vydělalo, takže já si koupím mikrofon, protože zvuk musí být a kamerku si koupím, takže my jdeme zase zpátky. Takže už jsem to natočil, nějaké videjko, teďka to uploadu, má to 70%, jak můžete nahoře vidět, doplním to jenom tady ty potřeby, trochu si odpočínu tady. Tak, uploading 100%, takže kolik nám to může dát. Okay, views stoupají, 20 000 už tam je, 30 taky, 40, 50, 60, okay, skoro 70 000 views, 685 odběratelů nám to přidalo, takže my můžeme jít do dalších videí. Tady máme nějaký pás, nebo co to je, a dostaneme za to ty YouTube buttony, takže za 100 000 dostaneme YouTube button, za 100 000 a tak dále a tak dále. Uploadujeme další video a pak asi půjdeme se podívat ještě do těch komponentů a jestli si nemůžeme něco koupit do počítače a vylepšit si ho. Takže mám 1600, ještě jsem pak nahrál nějaké video, kde se jdeme podívat, co bychom si mohli pořídit. Je tu nějaké klávesnice. Monitor si možná pořídím 10hvězdičkový a na tady ten počítač nemám, bohužel. Takže koupím tady tu mousku a keyboard a to už nám asi na nic jiného nestačí. Ok, takže to je všechno asi. Ok, takže já doufám, že se vám video líbilo a my se uvidíme u dalšího videa, takže čusík.